prostor. No, no, tyčinka prochází a tahle no, přihrávka se mu přistrč mu to! No. A komu? No, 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 no. Jo, jo, jo! A vlevo má zvolný ho! No, no, co to tady zase vyvádíš? Co, dali jsme gól? A to je důvod, aby si trousil jídlo po podlaze. Mami, tati, slyšel se ten křev? To musel být nějaký magor. Magor, magor, prosím tě. Proč zrovna magor? No třeba to byl někdo, kdo měl konečně aspoň na chvilku radost ze života. Jo! A to nějak ten magor řval. Ale Jiříku, nemůžeš takhle mlátit tatínka. Máš ten poklad? Oh. Dneska večer půjdu na ryby a vezmu si všechny slané pochoutky s sebou, protože na ty ryby berou nejlíp. Ty jsi zapomněl, že spolu jdeme na výstavu francouzského umění. A ty víš, že tady Maruška chce jít dneska večer na rande? Tati, ty jsi slíbil, že to neřekneš. Ale Maruško, na rande si ještě je malá. Vždyť je to jako včera, co jsem tě koupala tamhle ve dřezu, no. Takhle malinký miminko si byla. A navíc, na poslední rande si sebou vzala všechny slané krekry. Takže nikam. Ale to není fér, viděli jste, že Jirka dostal ve škole poznámku? Ahoj. To je za to, ty suhozerská kryso. A tati, mamka ti upíjí tvoji výroční slivovici. Kolikrát jsi mi tady u slaného mixu přísahala, že už se jí ani nedotkneš? Já vím, ale tak já si někdy jen trošičku upiju. Ale věděl jsi, že tady Jiřík spotřeboval všechen tvůj vlasec na stavbu boru? Ne, tohle to není rodina. To není. Tohle je doupě zákeřných hadů. Jdu na ryby a všechny slané dobroty si beru se o... Všechny slané dobroty zůstanou doma. Já je beru na rande. Zahrajeme se o ně. Jak to myslíš? Zahrajeme si šachy. No to víš, že jo, šachy, to by se ti líbilo, aby si zase vyhrál. Ne, ne, zahrajeme si karty. Tak jo, a kdo vyhraje, bere všechno.